a zkušební ústav stavební Praha nabízí služby v oboru akustiky. Jedná se o měření zvukové pohltivosti v moderní dozvukové komoře, která se nachází v Teplicích. Objem komory 206 metrů krychlových společně s plochou vzorků 12 metrů čtverečních umožňuje provádět zkoušky s vysokou přesností. Vlastní měření je založeno na měření doby dozvuku prázdné komory a komory se zkoušeným vzorkem. Z rozdílu doby dozvuku se stanovuje ekvivalentní pohltivá plocha vzorku a následně vážený činitel zvukové pohltivosti. Při vyhodnocení se provádí zatřídění do kategorie A až E. To odpovídá slovnímu hodnocení málo zvukově pohltivý až velmi vysoce zvukově pohltivý absorber. Hodnocení zvukové pohltivosti se v praxi používá k popisu akustických vlastností výrobků pohlcujících zvuk v běžných obývaných prostorech, či pro materiály používané v náročnějších prostředích, vyžadujících pečlivý akustický návrh v odborné studii. Mezi něž patří učebny, koncertní sály a kina.